strašnú sieť kvasečí. Hodíme bečko rozdeľovač a jeden prúd pôjde nahoru a druhý do garáže. Tomino, púď, púď mi to. Požárem jsou zasaženy dvě garáže, provedeme lokalizaci a následnou likvidaci. Člověk potřeba vyprostit, ale když je to motor, zajít tam. Je tam zatíněné, je třeba ho vyprostit. Kluci, připravte vyprošívání, jo? Tady bude.